uvádí... Bojiště je připraveno. V dnešním speciálním dílu Drtivé porážky se 12 partnerských párů utká tváří v tvář s nejpozoruhodnější překážkovou dráhou, která kdy byla postavena. Odvážlivci musí být připraveni na dechberoucí nárazy. To zvládneš! Vydrž! Krkolomné přemety a katastrofické pády. To bylo úžasný. Jen dva nejmrštnější a nejrychlejší páry postoupí do finále a utkají se na poslední překážkové dráze. Na té největší ze všech v zóně drtivé porážky. Odměna je nesmírně lákavá. $50,000. Dělej, drahoušku! Velkolepá soutěž právě začíná. Pojďme sledovat, kdo vyhraje. Miluju tě! A koho čeká... Drtivá porážka. Zdravíme vás, vítejte u Drtivé porážky, u speciálního dílu, ve kterém se utkají páry. Jsem John Anderson a vedle mě je John Hansen. Johne, přemýšlel jsem o známých párech a jejich přezdívkách, třeba Brangelina a Tomcat. Chceš vědět, co mě napadlo pro nás? Je to Hansen. Hansen? Jo, to je Hen z mého příjmení a to Sn z tvého. Bezva, ne? Rozmyslím si to. Dobře. Fajn. Dnes se pokusí 12 párů pokořit tu největší a nejbláznivější dráhu, jaká kdy byla postavena. A poslední pár se na konci dne podělí o $50,000. Ale než kterýkoliv z nich tu cenu získá, bude muset proběhnout kvalifikační kolo společně. První překážkou je můstek a vysutá hrazda. Vítáme akrobaty. Pak obří koule a motivátor. Dopřejme jim trochu klasiky. Po nich přijde točící se válec z kameny a nakonec otočné barely. Láska je bitva, drahý příteli. Z 12 neohrožených párů postoupí do dalšího kola jen ty se 6 nejrychlejšími časy. Takže teď půjdeme bez okolků za třetím členem našeho týmu Drtivé porážky. Tohle je Jill a stojí tu s dnešním prvním párem. Díky, kluci. Stojím tady s Jose a Darlene Gonzálesovými. Zdravím vás. Díky, ahoj. Jak dlouho jste vy dva spolu? No, skoro 30 let. A máte na to nějaký tajný recept? Ano, miláčku. Ten souhlasí se vším. Uvidíme na první překážce. Dnes budou naše páry překonávat dráhu společně, ale přes překážky půjdou jednotlivě. Jose míří k vysuté hrazdě. Tam se musí vyhnout. Tomuhle. Ano, tady byste se měli pomocí vysuté hrazdy přehoupnout přes bahno a přistát na plošině. Ne, pod ní. Dělej, Jose! Dělej! Johne, víš, co se říká? Za každým velkým mužem stojí žena. Dělej, běž! Dělej, rychle! No, páni! Dělej, vstávej! Jose uklouzl a zahučil tam po hlavě. Přidej! Rychle! Jose je konečně na plošině, kde bude čekat, jak doběhne Darlene. O, sakra! Ne, tohle nevypadá dobře. Darlene, pamatuj, odhodlání je 99% úspěchu. To zbylé procento tě schodí z překážky. Dělej, to zvládneš! Darlene se musí dotknout Joseho, který pak může pokračovat. A je to, teď může zamířit k obřím koulím. Dělej, brouku, dělej, makej! No, to šlo dobře. Když myslíš, Jill, vyčerpaný Jose pokračuje nahoru na plošinu a s obřími koulemi se musí vypořádat partnerka. Tady běží Darlene. Páni, to byla krásná rána. Jo, ten velký míč nešetří tvrdou láskou, Johne. Pojď, pojď! Nebože! Darlene se zase dotkne Joseho a ten může vyrazit na točící se válce. Jdi na to. Chceš jít první? Ne. Koukněte na něj, je to gentleman. Na tom ani tak moc nezáleží, spíš na tom, jak moc se motáte. No tak běž! Jdi! Já teď plavala. Jdi, já jsem Grogi. Dělej! Kdo říkal, že romantici vymřeli, co? Pospěš si! Páni, to je studený! Já vím, plavej! Tohle je láska. Ano, je Jill 30 let lásky. Jose jde, pozade a už došel. Kde pak? A je tu poslední překážka. I když se to nezdá, tyhle točivé barely můžou být ze všech nejobtížnější. Chápeš to? Jose vidí, jak Darlene padá, je naprosto zničený, jen když na to pomyslí. Myslím, že tím to nebude, Johne. Darlene už je v cíli, ale stopky se nezastaví, dokud Jose nebude stát vedle ní. Oni spadli na stejném místě. No, ale dokončili trať společně a jejich čas je 7 minut a 10 sekund. Johne, po všech těch letech si stále navzájem vyrážejí dech. To bylo fakt děsný. Ale my vás teď vezmeme k vysuté hrazdě. Tohle jsou Eddie a Summer Deesovi. Jsou spolu 8 let. Ve vzduchu je láska. Ne, to je jen Summer. A ve vzduchu už není. Lav! Zmlkni! Je krása vidět, jak spolu hezky mluví. Pospěš si! Buď ticha! Jelej! To je základ každého vztahu. Hlavně dýchej. To pomáhá. Sklapni!
Vypadá to jako den lásky. Naše páry se na sebe musí spoléhat, jinak dráhu nezvládnou. Drahoušku! Spolupráce je to hlavní, tak to tady říkáme. Páry, které spolu žijí, spolu i padají. Vidíte, já to říkal. Teď tu vesele poskakují Travis Pettis a Casey Bertnová. Jsou spolu rok a on se nemůže nabažit její domácí stravy. Ona ho zabíjí svou laskavostí. A pěkně si ho vykrmuje. Oh, krásný pád na točivých barelech. To byl debakl. Já ty barely nesnáším, John. Vím, máš na ně alergii. Pojďme se podívat, jestli Casey uvaří úspěšný běh. Jej, vypadá to, že chytá na večeři ryby. Travis a Casey skončí s časem 5 minut a 13 sekund. Píchněte ho vidličkou, je hotovej. Vypadá trochu rozvazeně, myslím, že má dost. Jill, koho tam máš? No, kluci, jsem tady se Shaneem a Sally Harrisovými. Slyšela jsem, Shane, že si prý... trochu pozoval, nebo co? Jistě. Ahoj, já jsem Myslím to úplně vážně. Páni, máme to tu i se striptýzem. Asi neví, že jsme uprostřed lostí země. Někdo by ho měl okamžitě varovat, je doba páření. Měl by to dát pryč a okamžitě. Los je na útěku přímo k obřím choulím. Paní Losová ho povzbuzuje. Podívej, John, to je neuvěřitelné. Shane je dneska první, kdo překonal obří koule. To koukám. Páni! Povzbuzuje ho dokonce i bratr. Teď se podíváme na Sally. Aspoň to mělo styl. Jo, tihle dva jdou ve velkém stylu. Shane byl na obřích koulích perfektní, teď na otáčivý válec. Už je na něm. Jako robot. Teď je na řadě Sally. Jak pak to půjde, paní Losové? Moc jí to nejde, ale stejně má tenhle pár výborný čas. Už jdou na poslední překážku na otáčivé barely. To je neuvěřitelné. Zase to dokázal. Pan Los a točivé barely. On zvládnul dvě překážky, Johne, to je neslýchané. To musí dělat to zvíře, v něm tohle zvládne málo kdo. Jejda. I losy jsou pouze smrtelníci. Shane a Sally Losovi končí v pozoruhodném čase 3 minut a 23 sekund a vypadá to, že to oslaví svůdným tanečkem. Už chápu, proč je zadaný. Jill, kdo je další? Tak, kluci, teď jsou tady se mnou Michael Garcia a Susan Molinová. Dobře, 50 tisíc, když vyhrajete, co s tím uděláte? No, ona chce odstranit... Je tam Shelly! Chce, abych si nechal odstranit tohle tetování se jménem mé ex-manželky. To on si chce nechat odstranit to tetování. Ne, já chci, já to určitě chci. Je to tady pro mou budoucí ženu. Možná chce jen oddálit to tetování, kde bude Susan. Mike Garcia a Susan Molinová už běží dolů. Ježiši, Michael se nemůže zastavit a letí rovnou do vody. Možná doufá, že se to tetování smije, Johne. Neutopil se? Tady běží Susan. Zapadla tam úplně celá. Michael se konečně vynořuje z vody. Dává si na čas, Johne, nechce se do ničeho hrnout, nikam nespěchá. Myslím, že tohle už někdy dělal. Vstává a vyráží. Susan se blíží k odrazovému můstku a Michael pospíchá, aby ji dohnal. Hele, je na kolenou, chce jí žádat o ruku. Ale máme tu nevěstu na útěku, Susan pospíchá, asi dělá drahoty. Signál znamená, že teď poběží Michael. Dělej, brouku, to zvládneš, dělej. Můžeš zazářit, Michaele. Honem, dělej. Ej, no, snaha byla. Na hrazdě se nám ale neudržel. A tady opravdu přichází čas na týmovou práci. Pojď, pojď, drahoušku, honem, skákej. Dělej, pojď! No dobře! Pospěš si, kotě! Jill, zatímco si oni zkoušejí týmovou práci, náš tým si dá malou pauzu. Dobře! Johne, Shelly je velmi šťastná žena. Johne, Susan, Shelly je ex-manželka. No jasně! Dobře, až se vrátíme, tak se do kvalifikačního kola pustí zbývající páry a pak zúžíme soutěžní pole z 12 párů na 6. Kde láska bolí a někdy nechává i modřiny. Henson, jo? Ano, řeknu ti, bulvár by to zbaštil i s navijákem. Takže 12 párů dneska začalo, ale z kvalifikace jich postoupí jen 6 a ty půjdou do dalšího kola. A budou o krůček blíž k hlavní ceně 50 tisíc dolarů. Ale někteří se ceně tak moc nepřibližují. Před pauzou jste viděli Michaela Garciu a Susan Molinovou. Tady je to, co jste zmeškali. Bylo to velmi romantické. Nejdřív Michael přestal zpívat. Zaber, to zvládneš, baby! Dí! Tak dělej!
Makej! A pak Susan prostě přestala. A oba naše válce jim trochu našlehali. A tak se patrně do dalšího kola nedostanou. Ale další pár je rozhodně připravený na překážky zaútočit. A asi i na sebe navzájem. Tak tohle je velká láska. Páni, těch, aby se člověk bál. Už mám rozsuchaný vlasy. Jo, já taky. Tak, kluci, jsem tady teď s Lori Beth a Brianem Švabovými. Vítejte v soutěži. Ahoj. Ahoj, tak co říkáte ostatním soutěžícím? Jsme přesvědčeni, že můžeme každého porazit. A proč si to myslíte? Můžu vám říct proč. Tak jo. Podívejme se, jak tenhle pár svalovců zvládne dráhu. Jak se zdá, Lori Beth má velký strach z louží. Hele, zvládla to. A má z toho taky velkou radost. Drobné krůčky, Johnny. Jde fakt žádné drobné krůčky. Brian na té vysuté hrazdě doslova létá. Háni, tyhle dvě překážky jim určitě odbouraly dnešní snídani i nějaké aminokyseliny. Lori Beth skáče a přistává v bahně, ale rychle se znova objevuje a zkouší to znovu. Dělej, poběž! Moc hezký výkřik. Tým svaly se dotkl a Brian už míří k obřím koulím. Běž, Briane! Johnny, páry se dnes navzájem tak povzbuzují, že náš motivátor je úplně zbytečný. Ale obří koule... Oho, to bylo něco. Je to Mr. Universe, nebo co? Ještě jsem neviděl, že by si někdo na obřích koulích upravoval vlasy. A zrovna od něj bych to nečekal. Johnny, je to silný pár, ale nevyrovnají se Mortensenovým. Jill už s Benem a Heather mluvila. Prý si jí požádal o ruku na zvláštním místě. V Disneylandu bylo to super. To je to nejšťastnější místo na světě. No to je. A další tady s Jill. A s mojí ženou. Jo, správně. Pan za to bude trávit noc na gauči. Jestli pak bude mít štěstí na obřích koulích. Do háje. Asi ho rozhodili ty potíže, které bude mít večer doma. Jo, Johnny, teď se bude vařit. Kde pak ta voda je studená? Ty jsi měl čas ucpat si nos? To je bezva otázka, Johnny. Jak mohl mít čas ucpat si nos? Možná si mohl ucpat i pusu. A další tady s Jill. A s mojí ženou. Jo, správně. A teď jde na obří koule Heather. Brouku, to zvládneš. To bylo super. Ještě mnohem lepší je to zpomaleně. Jestli večer řekne, že jí bolí hlava, bude to myslet vážně. Dělej, kotě! Chci se rozvíst. Makej, zlato! Jdem! Náš další pár tvrdí, že je tu jenom pro radost ze hry, ze soutěžního ducha a kvůli čistotě sportu. Chtěla bych se vás zeptat na trička, kde jste se inspirovali? No, my jsme tým prachy. A motivace je vyhrát je. Tohle nebude něžný tým. Ale když se budou takhle pohybovat, klidně můžou vyhrát. Je celý od bahna a ani o tom neví. Johnny nedostal záchvat? Ano, finanční záchvat, Andersone, to možná. Ta vysutá hrazda dává všem dnešním soutěžícím pěkně zabrat. Viděli jsme metodu jedné ruky, metodu dopadu na stěnu. A tohohle chlapíka, který se rozhodl nechat na dráze všechno. Možná náš nejmenší pár, Paul a Rachel, skončí v kvalifikaci vysoko. To bylo krátké. Kdyby byla o pár metrů vyšší, tak by to jistě zvládla. Se svou výškou to nemohli překonat. Jill je s dalším párem, přijeli z Wine Country. Tak, jak se vám líbí v drtivé porážce? To byla brána? Ne, to je... To je lasot. Váš týmový pokřik? Ano. Takže tady máme tým kakou. Lítá sice jako brána, ale vypadá jako kohout. Johnny, kakou si asi narazil křídlo. No, to se někdy stane, Johnny. A přitom jsou tady dobrovolně. Tuhle šílenou párty snad dokážou zastavit jen obří koule. Taky bych řekl. Náš poslední tým v kvalifikaci jsou Tim a Jenny Johnsonovi. Říkají si tým želva a zajíc. Jill zjišťovala, kdo je kdo. Takže, kdo je kdo? To zjistíme. Máte nějaká tetování? Mám na zadku srdce s jejím jménem. A já zase na svém srdce s jeho jménem. Tim. Moje je moc. Zakrývají ho chlupy. No, to nám dalo odpověď. A zajíc už běží k vysuté hrazdě jako první. To může být zajímavé. Ale spadl do měkkého.
Málem to zvládl, ale namočil si srst v bahně. Ne, nenamočil. Ale ano, namočil. Pojďme se podívat, jestli ho želba zpomalí. Je! Želvy zrovna moc skákat neumějí, Johne. Teď se podíváme, jak se zajíc postaví obřím koulím. Dělej! Chrabrý pokus, ale želvě pomalu dochází pára. Jestli pak želva dožene zajíce na otáčivém válci. Nešklep se tak, Jill. Jestli udrží tempo, tak určitě postoupí do dalšího kola. A zajíc běží, co může. Uniklo mu to ochloupek jeho malého vždy. Uvidíme, jestli ho želva nespomalí. Možná se díváme na želví polívku. Ne, podívej se na to. Přeběhla přes všechny ty válce. Dneska teprve jako druhý soutěžící, to je nevídané. A želva zvesela dobíhá do cíle k zajíci. Dále postupují želva a zajíc. Pojďme se podívat na pořadí. Postupují tedy páry tým Svaly, Brian a Lori Beth, tým Peníze, Aaron a Ashana, a nepodceňujte náš nejmenší pár, malinký tým Paula a Rachel. Ještě postupují pan a paní Losovi, Shane a Sally a tým domácího vaření Travis a Casey. Až se vrátíme, vyřadíme další tři páry. A uvidíme víc než jen drtivou porážku několika lidí.